V dnešním videu jsem napsal několika různým youtuberům, aby mi napsali nějaký úkol, který budu muset splnit na video. A který youtuber mi odepsal, to se dozvíš právě dnes. A jako první youtuber, který mi poslal úkol, tak je Davec, který mi poslal hlasovku, takže se vám jí dám. Ale můj úkol pro tebe je, aby si vzal jakoukoliv láhev a hodil s ní 5 butterflipů za sebou, OK? To jestli dáš, tak seš frajer, kámo. Držím palce. A poslal mi to, abych udělal 5 butterflipů hned za sebou s jakoukoliv flaškou, takže jdeme na to. No, takže musíme dát 5 butterflipů hned za sebou. No jakože zkoušel jsem to, dal jsem maximálně 2. No fouká trochu vítr, takže no jakoby nevím. Michale to potom vystřihni trošičku. No to se mi nepovedlo tam říkat. Takže první máme. Píčo, kamo. 1, 2, 3, 4, 5, tady je, máme to, takže Davec, bylo to lehký, no jakože ne, počkej, na to můžu nechat stejně to, Michale to vystřihneš tady to, takže Davecovou úkol máme splněný, bylo to tak trochu hard, takže budeme na další. Jako druhý youtuber, který mi odepsal, tak je pravý český chleba a zadal mi. Takže jdeme na to. A tak to můžete mít jako dárek. Vy nechcete. No ne, takže jdeme si to nalepit hezky na čelo. Takže tak. A jako třetí youtuber, který mi napsal, tak je Luky a napsal mi to, že mám tady skočit do vody, jakoby, ukaž to Járo. Takže tak no. Kamo to bylo studený jak sviň. Dostanu infarkt, když tam skočím. Kamo? Ty píčo. Počkej, já mám jenom jako, že... Takže jakoby asi půjdu na to, no. Kámo, ale to je v píči tady, to je v prdeli, na to risknu asi. Mám ti to počítat? 3, 2, 1, pojď! To je Magordan, pánové. To je Magordan. No, takže dobré. Takže jako další youtuber máme tady Vojtu, který mi dal úkol, ať se zeptám na Instagram nějaký borka, ať mi ho dá. Takže budeme nějakou najít, no. Takže tady se konec videa, jestli se vám líbilo video, tak dejte like, odběr a zvoneček, jinak budeš blbeček. A chci dát tady proslov Járovi, protože byl celou dobu kameraman, takže může šít Jár. Napadla mě taková šílenost. Pokud na tom videu dáte 100 lajků, tak to jezero, co plavá Martin, tak já přeplavu celý tam až zpátky a celý se to bude natáčet. A pokud na tom videu dáte 500 lajků, tak to přeplave celá Cookie Brothers Crew. Takže lajkujte a čus!